Říkám, že já jsem ještě mladý a hloupý, a dneska už jim, že by se bejvalo do něj vešlo daleko víc. Fyzický fond, je takový ten chlapský fyzický fond, ten byl u nás vždycky v rodě. Můj dědeček, on byl u dráhy a on chodil zvedat lokomotiv, takhle rukama. Wow, Pikachu. Speciální nápoj Černého pátku je černý kafe. To zní dost černě. To se teda pleteš. Kávovar Nespresso ti udělá během chvilky cappuccino, latte nebo flat white. A nemá to nějaký háček? Ne, jen jedno tlačítko, kterým to všechno zvládneš. Právě teď ho seženeš z 20. Ty vole, ty stojíš na dálnici ve tmě, jo? To si dělá prdel! Fuj ty vole, já jsem se holek! Mám přemýšlené, úplně určitě je to Google. Zradil jsem mě Google. Tak chrápe to.